před námi je zápas proti svému boxu. I tentokrát to bude mezinárodní souboj československý. Takže pokud jsme připraveni, dovolte mi, abych pozval do rohu modrého bojovníka z pestiarského klubu Zvolen, a tím je Josef Kostur! Třikrát tři minuty ve váze do 91 km. Pojďme si představit oba bojovníky podrobněji. V modrém rohu 20 let, 185 cm, 91 kg. Vícemestr Slovenska, jeho bilance 15 vítězství, 6 porážek, 1 remíza. Zapestiarský klub Zvolen, Josef Kostur! Roh červený. 32 let, 187 cm, 91 kg. Má na svém kontě 16 zápasů, 10 vítězství, 5 porážek, 1 remízu. Kromě bojových sportů je to profesionální hokejista, takže je to všestranný multisportovec. Dnes za Fighting Club Arena Ostrava, Werner Vyháčko Hartmann! Rozhodčím tohoto zápasu bude Tomáš Vojkůvka. Boris.
Dobře pracuje tou přední rukou, drží si tu vzdálenost. Hezky, pěkná kombinace Bernarda. Krásně to převzal. Bernardovi to vyhovuje, tak nakrátko, spíš bitka. Hezky. Dobře se tam vrátil s tou zadní. Brejka, jdeš!
snaží Werner trošku svazovat. Možná by to rozhodčí mohl dřív přerušovat. Už tam jde spíš o wrestling než box. Tak teď nejsem si jistý, který z borců se to snaží držet u sebe. Více. Malinko tím ten zápas ztratil na atraktivitě samozřejmě, protože v tom klinči už to první vláky tak. Můžeme se nám to pouskovat. Čouzef by se do něj tak neměl tlačit nebo prostě na těch nohou, ale už je tam pracuje i únava. Tak, takhle pěkně z dálky. To je to, co potřebuje slovenský borec. Hezká kombinace. Povolila levačku, hezky trefil. Chtěl to zkusit znovu, že odstrčí soupeře. Ve druhém kole už to nestihne. Ale za mě Slovensko. No, minimálně v závěru byl přesnější. Tam hezké zásahy přímo na bradu. Krásný bodyček. A tak rozhodně to není nic jednoznačného, je to vyrovnaný zápas. Kde rozhodovali, kolik sil zbylo dvěma borcům do toho závěrečného kola. Na oko vypadají oba. Docela čerstvě. Přesně tak. Myslím, že pan bude stejnou taktiku zase to kouskovat. Na to. Třetí, poslední kolo. Aktivnější Werner Hartmann, Josef vyčkává. Ty jedničky jsou v tuhle chvíli málo. Ano, přesně takhle. Krásný. Takové ty čisté zásahy mi přijde, že Josef je přesnější. Werner je aktivní, snaží se je vidět, že síly ještě má. Oh. Just
velký úder pak přišel vlastně už po přerušení. Vůbec bych tam neměl zůstávat v těch kulírech, protože pak to takhle váže. Pro jeho dlouhý ruce to není úplně, to potřebuje. Jak na něj volá osmanský trenér, easy, easy, takže rychle pryč, prostě jednoduchý kombinace, pryč o to, zbytečně se s tím pouští do těch klinčů. Přesně tak, nepracuje s ním, přesně. Ale ustupovat. Co žraje na vodu Hartmanovi. Se vteřin před námi a zase závěr, přesná kombinace Josefa a je tady konec. Tak se nechme překvapit. Na rady jsou tři kola zápasu v klasickém boxu. Věřím, že tento zápas vás bavil, což byl atraktivní v rychlém tempu. Takže si počkejme na výsledek. Připomínám, že jsme viděli mezinárodní československý souboj. Takže poprosím borce na střed. V tomto duelu vítězí 3-0 na body Roh Modrý Josef Pastun za pěstiarský klub Zvolen. Vítěz Josef Kostur, ale samozřejmě poté patří i domácímu trenérovi Hartmanovi. Oba předvedli atraktivní duel. Během poslední znovu připomenu, že naším generálním partnerem je firma Nutis Nutrition.